Takže ahoj, já jsem si tady připravil tutoriál pro mého kamaráda Filipa, protože on nevěděl, jak se dělá print screen, víte. Takže stačí, když jako print screen máte tady, víte jo, máte klávesnici, jo, a koukejte. Takže tady máte jakože insert, delete a nad tím máte print screen, sysrk. A to takhle zmáčknete, takhle. Takhle to zmáčknete, kurva. Takhle, no přesně. No a takhle to vyskrýnujete. Pak si otevřete takhle to malování. Já ho tu nemám, protože mě ho maminka zakázala. Jo, tady ho mám, dobrý. Tak. A ono se vám to jako udělá takhle podle obrazovky. No a vidíte, a tady už máte jako to. Už to můžete si to upravit. Třeba si můžete takhle vystříhnout to. A dáte, že oříznout. A oříznu jsme takhle oko, víš. Tak, tady to máš, Filipe. A doufám, že se ti to bude líbit. Tak čau.